Takže znovu jsem tady já, Sluníčko, teď tady mám slečnu, která se mnou dělala spolukomentátorku, po případě dá se říct komentátorku, a holčinu, která se mnou bude spolupracovat na pořadu Škola hrou, Darinka, tak čau Drčo. Čau. Jsi tady vlastně se mnou jakoby poprvé na nějaký větší Dota akci, jaký máš toho pocity, nějaký připomínky, pozitivní názory a celkově atmosféra, takhle, co bys si o tom myslíš? No, mám z toho velice dobré pocity, je to epic stage. Strašně hodně diváků tady bylo a strašně se mi to líbilo, no. Něco jsem se přeučila ohledně té Doty a ohledně toho streamování a... Takže s tím budeš pokračovat, aspoň částečně. No. Budu se učit, no. Jinak měla jsi tady celkem velký množství těch českých top hráčů, byl tady někdo nebo tým, který mu si fandila od začátku, nebo nějaký favorit, který jakož ty hráče moc neznáš, tak si sama říkala, jakoby, že když jsem ti řekl nějaký jméno, že si úplně nevěděla, kam ho zařadit. Uh-huh. No tak já jsem fandila všem týmům, ale asi nejznámější bylo SGC. S tím se chceš vyfotit? Jo, já se chci vyfotit se všema. Asi nebude možné. Jinak celkově chtěla bys takhle říct třeba lidem, co na tebe koukají, proč by měli Dotu zkusit, ty třeba Dotu nehraje zase tak dlouho, v podstatě, já nevím jak dlouho, půl roku myslím, že hraješ? Od února, no. Já jsem tě v podstatě učil takový ty základy do nějaký ty úrovně, co hraješ teď, spolu budeme dát ten pořád, takže tam se snad dostaneme na nějakou trošku vyšší úroveň, jak pro hráče Doty, tak hráče, co budou chtít přečekat, vlastně přejít, protože ta základna ohledně té Doty je hodně široká, ale hodně málo lidí jakoby se dokáže do té hry v podstatě angažovat, protože neví, jak mají začít, neví, jak vlastně začít lázitovat, co dělají, jaký hrdinové, jaký spely, v podstatě čeho si dávat pozor na mapě, takže tady to všechno jakoby v podstatě pospojované dohromady by v tom pořadu mělo být. A co ty si celkově teda myslíš o Dotě, nebo čím bys lidi nalákala třeba do Doty, nebo proč myslíš, že bys to měli zkusit? Já nevím, no, prostě byste to měli zkusit a uvidíte sami, jestli se vám to líbí nebo ne, protože já jsem to zkoušela už dřív, jako před několika lety, ale moc mě to nechytlo, ale spíš jde o to, jako, že jsem teďka měla ty přátelé, kteří se mnou hráli, tak mě to chytlo až do teďka a tak hrotím to celý den. A co ti třeba, když ti řekneš takhle, třeba řekni hráčům, který to třeba zajímá, tak asi si všimli, že nejsi z Čech, tak jim můžeš říct, odkud seš, kolik tě, popřípadě třeba co studuješ? No, tak já jsem Vietnamka, je mi 19 a právě tenhle rok budu maturovat na Gimplu. Tak uvidíme, co bude dál, to asi bylo pro shrnutí všechno. Já se vám budu snažit na svém YouTube nahrávat nějaký blogy, takže tady ty videa budete moc sledovat, jak jsem říkal, na Facebooku, tak na Twitchi. Jestli vám Darinka ještě bude chtít něco říct na závěr, já se s váma každopádně rozloučím. Myslím si, že stream tady na té akci byl parádní, nebyly žádný technický problémy, možná v jednom zápase myslím, že chyběl zvuk ze hry, ale to asi není nic neobvyklého a k takovýhle těm větším akcím to patří. Diváci se tady parádně bavili, byl tady i celkem aplaus ohledně toho streamu, takže to jsem jedině rád, že se to líbilo, a Darče, teda dám poslední slovo, aby se s váma rozloučila a třeba vám něco podstatného ještě sdělila. No, ani tak co říct. Čau.